zpátky do krajiny a přišla to hrozně fajn, že ta zanitá obec, která byla srovnána se zemí, že zůstalo jedno jediné torzo, na které jsme se mohli podílet. Já bych ještě z tohohle podia chtěl poděkovat jedné osobě, která nám hodně pomohla. Věřím, že jim se podařilo, vypadá dobře a že předáme se dalším generacím, tak aby se mohli podařit dílem Juž. Autorem je Rutovský rád Stanislav Rovnů. Takže ještě jednou děkuji za ocenění a děkuji. Я не знаю, что это.